Dětská centra, domovy důchodců a nebo dům, kde se pečuje o matky s dětmi v tísni, objížděli radní a primátor města Plzně, aby se proměnili v Ježíšky. A nebo budeme mluvit o rekordně vysokém rozpočtu našeho města na příští rok. To všechno v nejnovějším dílu pořadu Plzeň v kostce. Město Plzeň bude příští rok hospodařit s rekordním rozpočtem kolem 9,5 miliardy korun. Kromě nutných provozních výdajů na školy, dopravu a další služby počítá vedení města s velkými penězi do investic. Z mého pohledu ten rozpočet je strukturálně velmi dobře uchopený, myslíme na sociálně potřebné, myslíme samozřejmě na výstavbu, a to nejenom infrastrukturní, ale zejména bytovou. Budeme se věnovat určitým fondovým řešením, kdy více než 1,8 miliardy máme na kofinancování projektů právě z národních zdrojů. Já myslím, že rozpočet je velmi dobře sestavený. Ceny a tarify v plzeňské MHD se budou od dubna měnit pro seniory a studenty. Mimo jiné dostanou mladí lidé od 15 do 18 let a studenti ve věku od 18 do 26 let novou možnost cestovat MHD na jednotlivé jízdenky za poloviční jízdné. Až dosud pro ně žádná taková sleva neplatila a slevy měly pouze u předplatného. U seniorů se pak sníží hranice nároku na přepravu zdarma, a to ze 70 na 65 let. Změny vejdou v platnost od 1. dubna 2023. Pokud tedy patříte do těchto skupin, doporučuje město na začátku roku 2023 nekupovat předplatné celoroční. Možná právě vy totiž budete už od jara cestovat zcela zdarma, nebo budete využívat nové slevy, a tak se nákup dlouhodobé jízdenky nemusí vyplatit. Především seniori mezi 65 až 70 lety, ty budou mít nově od 1. dubna cestování MHD zdarma, takže ti, ať si předplatné kupují už pouze na čtvrt roku, pokud jsou právě v téhle době a byli zvyklí si ho kupovat na celý rok. Pro ně, kdyby si ho koupili na celý rok, tak po 1. dubnu už nezískají ten nárok na vrácení peněz. Primátor města Plzně a všichni další členové městské rady se během předposledního adventního týdne proměnili v Ježíšky a rozvážili dárky do zařízení sociálních služeb. Spanilá jízda vedení města ve spolupráci s odborem sociálních služeb je už každoroční tradicí. Vybrali jsme si ty, kde vlastně lidé potřebují nejvíce pomáhat. Já jsem osobně navštívil domov svaté Zděslavy, kde jsou maminky, které mají složitou životní situaci s malými dětmi. Nejmladší vlastně tady byl kojenec, kterému je pár dní. Pro mě neskutečný zážitek, ty děti mají plno emocí a myslím, že si to všichni užili. Další radní pak navštívili třeba mezigenerační centrum Totem, domovy pečující o mentálně i tělesně postižené, domovy seniorů nebo dětské centrum na Vinicích. Děti, kteří to opravdu v životě nemají jednoduchý, jsou tady od narození, vlastně pracují tady i s maminkami, které jako se ještě jakoby necítí na tu roli té matky jako takové, takže jsme jim v tomto předvánočním čase zkusili udělat takovou radost v tom smyslu, že jsme přivezli nějaké dárečky, aby si drobíček v tom životě se jim udělal hezky. Drobné dárky, které často vyrobili sami děti nebo další klienti domovů, dostali na oplátku i představitelé města. Já jsem tady dostal milý, takže by mi to mělo přinést pro příští rok zejména štěstí a krásnou vánoční hvězdu, kterou děti vyrobili, takže já myslím, že kolegové na tom budou velmi podobně a já bych těm lidem chtěl moc popřát, aby se jim životní situace dařila, aby prožili klidné svátky právě v tom kruhu rodinném, pokud je to možné, a aby ten příští rok prožili spokojeně a ve zdraví. Aplikace, kterou město Plzeň před 7 lety spustilo, abychom mohli snadno upozornit na nepořádek, problémy nebo třeba nefunkční veřejné osvětlení, dostala ocenění v soutěži Chytrá města. Aplikaci s názvem Plzni to může mít ve svém chytrém mobilu každý a stačí jen vyfotit to, co se nám nelíbí, a vše se dostane na stůl příslušnému odboru nebo správci. Lidé mohou fotit třeba nepořádek v ulicích, poničené dopravní značky, černé skládky a tak podobně. Soutěž Chytrá města je jednou z nejprestižnějších svého druhu v České republice. Jejím hlavním cílem je hodnocení a podpora konkrétních projektů a dlouhodobých strategií chytrých měst. Primátor města Plzně Roman Zarzický děkoval a oceňoval hasiče, policisty a záchranáře, kteří v končícím roce vyjížděli k mimořádným zásahům. Město Plzeň už po 13. vyzdvihlo profesionály i laickou veřejnost za záchranu životů a mimořádné nasazení. Oceněni tak byli třeba hasiči, kteří v červnu za dramatických okolností zachránili malé dítě balancující ve výšce na okně domu, nebo policisté a strážníci, kteří byli jako první u událostí, kde bylo potřeba resuscitovat nebo vytáhnout raněné z hořícího objektu.
Tradiční zahájení plesové sezony v našem městě proběhne 20. ledna v plzeňské Měšťanské besedě, kam jsme zváni na reprezentační ples města Plzně. Ve velkém sále tu zahraje orchestr Karla Vlacha, tedy big band s nejdelší historií v Evropě. Zpívat bude vítězka československé superstar Tereza Mašková, finalista X-Faktoru Ondřej Ruml, ale těšit se můžeme i na Magii nebo stand-up komičku Simonu Salátovou. V malém sále si pak návštěvníci mohou užít rockové hity v podání kapely X-Cover. Vstupenky na reprezentační ples města jsou v předprodeji od pátku 16. prosince. Adventu v Plzni patří už tradičně velký plzeňský betlém v Mázhausu Radnice, kam postupně přibývají postavy a postavičky. K původním soškám Josefa, Marie a Ježíška od plzeňských studentů přibyla už tisícovka dalších a tak je betlém zapsán v české Guinnessově knize rekordů. Díla samotných plzeňanů, dětí ze škol nebo nejrůznějších kroužků můžeme obdivovat denně až do 5. ledna. V Mázhausu Radnice také úřaduje Ježíškovská pošta, kde můžeme až do 23. prosince odeslat své vánoční přání nebo si nechat orazítkovat pohled speciálním razítkem. Díky, že jste se dívali. Přejeme vám klidný advent, pohodové Vánoce a těšíme se na vás u dalšího pořadu Plzeň v kostce.